Majitele investičních bytů v univerzitních městech si mnou ruce. Stačí najít 3 až 5 studentů a nastavit nájem o fous výš, než jsou poplatky na kolej. Jestli tě zajímají nemovitosti, poslouchej dále tento podcast. Jestli se chceš dostat ke své nemovitosti rychleji a správně, potom navštiv webovou stránku Bohatý díky realitám. Tady je podcast. Ahoj, tady Adam. Adam Vojnár, vítám tě u tohoto živého vysílání. A chci dělat podobné vysílání tohoto typu tenhle týden, pondělí, středa, pátek. Uvidím, jestli to bude mít nějaký smysl v tom pokračovat dál, nebo ne. A dnešní téma jsem si vybral studenti. Jestli jsou špatní nájemníci, nebo nejsou. Případně, jestli má někdo z vás zkušenost s ubytováváním studentů ve svých nemovitostech, anebo nemá. A nebo jestli by si studenty ubytoval nebo neubytoval. Nedávno právě proběhla v médiích zpráva, že začíná sezona studentských pronájmů, vydělají víc než běžný nájemník. Jo, že pronajímatele těch nemovitostí, že jim právě stačí dát. Tady právě autor píše článku v jedných novinách. Majitele investičních bytů v univerzitních městech si mnou ruce. Stačí najít 3 až 5 studentů a nastavit nájem o fous výš, než jsou poplatky na kolej. Jo, jestli s tím souhlasíš nebo nesouhlasíš, že je to tak jednoduché. Zdravím všechny na Instagramu, protože tohle vysílání probíhá jak na Facebooku, ve skupině Bohatý díky realitám, tak i na Instagramu. A je možno se zúčastnit toho vysílání, napsat nějaký komentář, napsat nějaký dotaz. A co se týká toho studentského ubytování, já si myslím, že je to jako hodně článků v novinách, tady tenhle ten zrovna, že je hodně nadhodnocený a že je prostě strašně jednoduše napsaný, protože ubytovat studenty, najít si 3 až 5 studentů a dát nájem jenom o fous výš a vlastně na tom jenom profitovat, vydělávat, že to není celá story a že ten autor toho článku mluví o tom, nebo chce poukázat na tom, jak je to jednoduché a že potvory investoři, že vydělávají vlastně na chudáčkách studentech, ale není to úplně pravda, protože studentské ubytování zase vyžaduje něco jiného. Vyžaduje to mít ubytování ve studentské oblasti, ve studentském městě, kde zrovna pořídit takovou nemovitost není nejlevnější záležitost. Třeba v Olomouci, v Brně, v Praze. V Ostravě už je to jednodušší, ale zase člověk musí vzít v potaz alternativy toho, že student může bydlet někde úplně jinde. A já si říkám, jestli by si ubytoval třeba studenty někdy. Jo, jestli by si ubytoval někdy studenty ve svých nemovitostech. Jo, protože se mluví o tom, že studenti jsou špatní nájemníci, že hodně lidí má z toho strach, že dělají bordel a že jsou hluční a tak dále. Ale já jsem ubytovával v Anglii jednu dobu více než 100 lidí najednou a většinou v průměrném věku kolem 23, možná 25 let. Takže takový ten studentský typ. A s drtivou většinou z těchto lidí nebyl nejmenší problém. Jo? Že vlastně platili nájem na čas, platí nájem na čas, protože to ubytování stále tam pokračuje v Manchesteru. A tím zdravím všechny do Manchesteru, kdo se teďka koukáte. Zdravím z Čech do Manchesteru, kdo bydlíte u nás. Protože vidím, že na Instagramu se někdo přihlásil tady, kdo u nás bydlí nebo bydlel. Tak zdravím. A já si myslím, že je to vynikající příležitost pro investory se odlišit. A nebo třeba realitní agentury se odlišit a soustředit se třeba na studenty trošku víc. Já vím, že v Anglii jsou třeba investoři nebo i realitní agentury, které se soustředí jenom na studentské bydlení. To znamená, že všecko vlastně připraví pro to, aby tam ten student bydlel a nějak si to podchytí. Podchytí si to tím, že dají nějakého třeba rodiče do smlouvy, jo? Že ten rodič si dá bacha na to, že ten student to bydlení platí a tak dále. Takže, nebo že se používá všude nehořlavý nábytek a provádí se pravidelně kontroly a hlídá se to, jestli je klid po večerech a tak dále. Takže já si myslím, že co se studentského týčení bydlení týká,
tak si myslím, že to může být velká příležitost pro lidi, kteří chtějí začít dělat v realitách a nechtějí nezbytně, nebo nemusí nezbytně ty nemovitosti kupovat a nabízet je studentům, ale můžou těm studentům vlastně působit jako zprostředkovatel ubytování. Jo? Prostě v nemovitosti někoho jiného, tak jak jsme to dělali my, nebo jak jsme to dělali v Británii, kde většina těch nemovitostí byly dlouhodobé pronájmy, kde bydleli mladší lidi. Tam je třeba dávat pozor na to, aby se dodržuje nějaký pořádek a tak, ale dá se to. Jo? Dá se to. Já bych z toho neměl až takový úplně strach, jak se tady v tom článku třeba píše, že student je špatný nájemník a že dělá bordel a tak dále. OK, tohle je první vysílání tohohle typu, které zdravím všechny na Instagramu teďka. Já to tady pomačkám, všem zamávám. Ahoj, ahoj, ahoj. Vše zdravím všechny na Facebooku. A dneska je pondělí, potom ve středu tenhle týden, potom v pátek tenhle týden mezi 8 a 9 hodinkou budu dělat takový živý vstup vždycky. Na pár minutek jenom zvolím nějaké téma, které mě dneska nebo včera nebo v poslední době prostě zaujalo a můžeme to udělat trošku interaktivní, klidně napiš nějaký dotaz nebo jestli máš něčím podobným zkušenost a podobně, jo? A pak se uvidí, jestli v tom budeme pokračovat dál v těchto těch ranních živých přenosech. Tak jo, studentské bydlení, ano nebo ne? Napiš třeba koment, napiš komentář na Facebook, budu rád, jestli máš něčím podobným zkušenost. Díky, čau.